Projekt Břežanská škola žije pohybem vstoupil do své další fáze. Rozhýbali samotné školáky, a to hned ty nejmladší, prvňáčky. Ti na sebe vzali role hlavních aktérů při natáčení atletické metodiky pro výuku tělesné výchovy. Natáčení proběhlo v režii odborníků z Fakulty tělesné výchovy a sportu Univerzity Karlovy. Jak vypadá zázemí pro pilotní projekt ve škole v Dolních Břežanech a jak probíhá natáčení metodiky, se přijel osobně podívat i vládní zmocněnec pro sport Milan Hnilička. Škola je nádherná. To na první pohled je určitě vidět. Je vidět, že se tady tomu věnují jak zřizovatel, tak paní ředitelka se svým sborem. Asi pro rodiče je radost sem vozit děti. Pro mě, co mi je blízké, tak jsou ty sportoviště, v jakém stavu jsou, jak jsou upravené nebo nově vybudované. Tělocvična multifunkční, skvělý, venkovní hřiště zase multifunkční. Využití, tak jak mi paní ředitelka představovala, tak od rána do večera, takže to je asi směr, kterým chceme jít. Co se týká Bonadu, je to jeden z projektů, který se zabývá tou pohybovou gramotností všech dětí, což mě se líbí, já k tomu mám blízko. Není to specializace směrem k jednomu nebo druhému sportu a to si myslím, že ten školní sport je pro nás zásadním pilířem pro to, aby se děti získaly vztah ke sportování. A znovu opakuju, nebavíme se o tom, aby jsme děti naučili hrát fotbal nebo hokej, ale aby jsme je přivedli ke sportu jako takovému, ke všem možným formám sportu, ale aby si získali vztah a tím vlastně se dostáváme potažmo i k zdravotní prevenci. Ambiciózní projekt iniciovala obec Dolní Břežany a organizátoři projektu Vonadů. Podílí se na něm také rodiče žáků mateřské a základní školy. Děti si po úspěšném natáčení za odměnu zatancovali hromadnou taneční výzvu. Tím ale projekt zdaleka nekončí, práce budou pokračovat i v průběhu prázdnin a první výsledky se děti užijí již od nového školního roku.